Zdravím všechny hráče a hráčky u dalšího videa, tentokrát s pořadovým číslem 147. A možná si někteří říkáte, že bych konečně vzal Simt, když tady mám trolejbus. Bohužel, chyba lávky, ne, máme tady OMSI 2, na to já nedám dopustit, ale vidíte dobře, opravdu tady máme trolejbus. I když to není úplně plnohodnotný trolejbus, ale asi nejvíc, co jde zatím v OMSI 2. Pokud vás víc zajímá, co se týče modelu nebo mapky, mrkněte do popisku videa, najdete tam všechno ke stažení. A pokud vás zajímá moje tvorba, rozhodně nezapomeňte na odběr na tomhle kanále, na like na tohle video, pokud se líbí, a taky zvoneček, aby vám už nic do příště neuteklo. Víc o modelu se rozpovídám během jízdy, máte se na co těšit, takže rozhodně zůstaňte až do konce, protože na konci pro vás mám jednu malou specialitku. Tak jo, a my se jdem pustit do videa. V dnešním videu navštívíme mapu Líšeň, která imituje moravskou metropoli město Brno. Říkám imituje, protože v jistých ohledech se oproti předloze liší, ale zas na druhou stranu je to nejkomplexnější česká mapa. Můžete si zajet tady městský linky, ať už denní nebo noční. Můžete si tady zajet i regionální, třeba linku 151, i další 200, 700 linky. Taky je tady možnost linky tramvajový. Linku 12 do Komárova si tady můžete zajet a vynechal jsem jednu věc, a to trolejbusové linky. Jednu z nich si tady dneska projedem, linku číslo 25, odsud z Líšně ze smyčky Zírové do centra na Mendlovo náměstí. Pojedem část té linky, normálně ta linka vede až na Osovou, my pojedeme jenom 35 minut, co tady je na mapě. A vlastně to ani není to, co by reálně jsme si mohli zajet s tímhle trolejbusem, protože linka 25 je ukončena ve Štefánikově čtvrti kvůli rekonstrukci na Tomkově náměstí. A pojedeme tady s trolejbusem Škoda 27TR, který teďka v Brně je docela novinka, je tam pár let teďka dodanej, v OMSI to zase taková novinka není, tenhle ten model už je nějakou dobu v OMSI, je to předělaný Edonovej Solaris z Edonu Metropole Ruhr, předělali ji bulharští autoři, kteří si říkají GMC Project Bulgaria, a předělávali ten Solaris na trolejbus Škoda, který jezdí u nich v Sofii. A mám na něm teda na tomto modelu úpravu od Kotny, za což moc děkuju. To je úprava na panely venkovní a potom ještě dosazení vnitřního palubního počítače Buse BS100. A mám na něm ještě pár dalších věcí, které jsem si dodělal já, tak aby to co nejvíc připomínalo verzi, co jezdí v Brně. Takže tam máme nějaké úpravy v interiéru i v exteriéru. Takže na to se teďka podíváme. Tak když to vezmu tak nějak všechno dookola zvenku, tak vlastně od Kotny je tady úprava ještě tady na ty klacky, faje nebo sběrače, jak tomu říkáte, každý kdo chce, tak to má dvě polohy, můžou být buď dole nebo nahoře, ale nemá to zásadně vlastně žádnou funkci, jak by ovlivnil ten trolejbus, jestli pojede nebo nepojede, furt se to chová prostě jak autobus, i když zvuky tady jsou fakt opravdu z trolejbusu, že to spíš hučí, než jako řve jako motor, což je super. Opravdu to připomíná ten trolejbus docela dost. Co vím, tak tady Kotna upravil trošku palubní desku, že se tady, myslím, zobrazuje tenhle ten obrázek. Nevím, jestli tam funguje i to, že se zobrazuje, jak jsou zabržděný kola a otevřený dveře. To zjistíme během jízdy. Ta palubka je taková hodně omezená, nedá se tady skoro na nic kliknout. Jediné, co tady funguje, tak jsou tlačítka dveří, poptávka, knýlink, volant, tady ten tachometr a ruční brzda. V interiéru tak jsou ještě nově dosazený tady tyhle ty označovače Vega, co v Brně jsou. Pomohl mi s nima Vikro, za což moc děkuju. Jsou tady už i zdířky pro označení jízdenky. A taky jsem si tady udělal vlastní textury sedaček, tady těch Kiel sedaček, který mají takovou zvláštní červenou barvu, a tady dole mají normálně vypolstrovaný ty sedačky s nějakým černým potahem. Takže ty jsou tady pro tu Škodovku udělaný taky zvlášť. A zvenku tak jsem udělal si vlastní repaint na vůz 3651, dodělával jsem tady všechny samolepky, evidenční čísla, popisky a udělal jsem si tady i tlačítka na poptávky dveří i pro vozíčkáře, takže to všechno jsem tady takhle ještě dodělal a i zezadu všechny samolepky, jak mají být. Takže to by byl teda vůz takhle představený. Do popisku videa vám dám ke stažení tu původní verzi beta, tady tyhle z té Škodovky, co udělali Bulhaři. Tu tam ke stažení najdete a najdete tam ke stažení i tenhle ten repaint do Brna. Tak, já nám připojím trolejbus na síť, MKM,
Tak už slyšíte, že to tak jako hučí. Pustíme si světla, takže to na to mrkneme trošku zvenku. Tak už vidíte, že tady máme takový lehký podsvícení. Takhle už to svítí naplno. Tak já si zařadím. Tak odbrzdíme. My si musíme ještě nastavit panely. Takže linka je 025.00. A mělo by to být zírové. Takže bychom měli mít napsaný na panelech Mendelovo náměstí. Tak máme to tam. Dokonce to máme i v takový tý hezký zelený. Bohužel teda v zadním článku už ten panel nemáme, ten tady chybí. Tak, zastávku máme přímo tady, už tam nějací cestující stojí. My máme docela teďka brzo ráno, je 7 hodin, takže ranní špičku, takže to bude docela dost vytížený, tak uvidíme, jestli na konci nebudeme nechávat nějaký cestující vlastně na zastávce, což by byla docela nemilé. Tak, ještě jednu věc jsem vám neřekl, co tady mám, tak mám tady opět brněnský hlášení s Tomášem Peterkou, to nový, to, co je v Brně od roku 2015, takže na to se tady můžete těšit. Jo, vidíte, fire úplně mimo ty dráty. Tak na paneli jsme to očividně nastavili dobře, protože cestující se nám hrnou, že by chtěli nastupovat. Tak já teda otevřu všechny dveře, když oni asi půjdou prvníma dvěma. Ale otevřel jsem jim teda všechny. Tak ve voze máme 19 stupňů, nevím proč, ten model má takovou zvláštní fyziku, takže se docela dost zahřívá. Takže ke konci už tam bude asi docela sauna a okýnka zrovna tady u toho modelu otevřít nejdou. Jsou výklopní. V Brně vím, co mají tak škodovky, teda posuvný ty okna. No a ještě než odsud odjedem, tak bych rád řekl, že ta smyčka na Jírové, tak byla vlastně zprovozněná k 30. listopadu roku 2019, takže těsně vlastně před covidem. Takže to tady vznikla takhle ta měnírna, co je tady uprostřed, a tady tyhle ty všechny zastávky vlastně nebyly doteď nějak extra využívány, ale byla nově třeba vybudovaná zastávka zde pro linku 78 ze směru od Olympie do Židenic na nádraží, tak zastavuje linka 78 tady, předtím vždycky zastavovala tady u těch ostrůvků, ale to je teďka výhradně určeno pro trolejbusy, který tady vlastně končí a otáčí se. Dobrý den. Tak posunul se mám čas, máme čas odjezdu, takže poslední cestující ať nastoupí a my vyrážíme teda. Pozavíráme a pojedeme. Trolejbusy jsou strašně rychlí, co se týče rozjezdu, mají fakt odpich a proto se hodí docela do kopcovitýho terénu, což zrovna Brno opravdu je. Příští zastávka Rotreklova. Tak, slyšíme teda příští zastávku Rotreklovu. A čeho si můžete všimnout tady u té linky, tak pojedeme skrz velký líšeňský sídliště a pak i přes Vinohrady, taky sídliště, takže dost zastávek budeme mít blízko sebe. A Brno je opravdu hodně kopcovitý, v podstatě pokud jste někdy v Brně byli, tak určitě jste si všimli, že pokud někam chcete jet, tak vždycky musíte aspoň jeden kopec překonat. My tady na té lince 25 na Mendelovo náměstí jich překonáme hnedka několik. Teď nevím, jestli na některý nezapomenu, ale teďka pojedeme tady z Jírové dolů na Novolíšeňskou, to bude jeden kopec. Zastávka Rotreklova. Pak pojedeme další kopec nahoru na Vinohrady a pak pojedeme další kopec z Vinohrad z Palavského náměstí dolů až ke kasárnám, to je další kopec, jo, a vidíte, ještě bude nás čekat vlastně kopec z Tomkova náměstí na Merhautovu a potom nás ještě budou čekat dva kopečky u úvozu, než dojedeme na Mendlák. Takže na tuhle linku a obecně na kopcovitý, hodně kopcovitý linky v Brně, třeba ještě linka 37, co jede do Kohoutovic, tak ta je taky hodně kopcovitá, tak právě na těchto linkách potkáte hlavně trolejbusy. Příští zastávka Partákova. Příští zastávku máme na kopci, takže tam si musím dávat bacha, protože tam musím s dostatečným předstihem brzdit a myslím, že tam někde je i 50 kvůli přechodu. Ale to myslím, že tady musím dodržovat teda po celou dobu. Takže se mi stalo, když jsem to tady s tím trolejbusem zkoušel, že jsem
chtěl schválně zjistit, jakou je schopný jet maximální rychlostí, tak tady z toho kopce, když jsem nebrzdil a dal jsem tomu plný knedlík, tak dole na Volíšeňské jsem projel 130. Takže opravdu brzděte, protože jinak to dopadne dole špatně. Tak, bohužel tady nemáme naskriptovaný blinkery jako na palubce, takže je tady nevidíte, ale dávám je. Když se podíváte zvenku, tak tam budou vidět. Zastávka. Jo, blikáme, jsme v zastávce. Opravdu berem cestujících docela dost i na takových malých zastávkách. To se teda divím, že takovýhle počet cestujících bych dal na takových přestupních uzlech, jako je třeba Novolíšeňská. Ne tady. Příští zastávka Novolíšeňská. Tak, tady můžeme až 70. Ale ten trolejbus má vzadu nálepku, že může maximálně 65. A vidíte, zapomínám na blinkery, když tady neblikají na palubce. Takže si očividně celou dobu mysleli, že budu přijíždět z pruhu do pruhu. Tady se k nám připojuje tramvajová trať číslo linky číslo 8, která právě jede do Starého Lískovce, teda jezdívala kdysi dávno do Starého Lískovce, teďka už jezdí do Smyčky nebo do Úvratě vlastně k nemocnici Bohunice. Tak, tady musím pomalu přes to křížení. Takže tady byla původně Smyčka Novolíšeňská, kam teda linka 25 a 26 zajížděla až do toho roku 2019, do konce listopadu. Zastávka Novolíšeňská. Tak. Dobrý den. Dobré. No tady je lidi. Dobrý den. Zdravíčko. Příští zastávka Čejkovická. Zastávka je na znamení. Takže jak jste viděli, jeden táhlej kopec dolů, teď nás čekají další kopce tady na Vinohrady, na Čejkovickou. Takže opravdu nevím, jak moc ekonomického hlediska dává smysl ty trolejbusy dávat na takovýhle kopcovitý linky, ale myslím, že trolejbus je na tom podstatně líp než dieselový autobus, co se týče tady těch rozjezdů. Tak, další křížení, takže opatrně. To je taková odbočka do vozovny Slatina, kam jsou deponovaný hlavně trolejbusy pro nasazení na linky 33 a 31 ze Slatiny na hlavní nádraží a ze Šlapanic. Bohužel tady v těch místech to teda docela dost neodpovídá. Zrovna tady si myslím, že ty pruhy jsou celkem dva, že je tady speciálně udělaný jeden odbočovací. A nebo je to aspoň tak široký, že se ty dvě auta tady minou, že nemusíte takhle zastavovat. Takže v tomhle tom ta mapa někde je trošku ulítlá, že prostě neodpovídají jízdní pruhy, vzdálenosti nebo třeba rozložení křižovatky, že tam prostě nejsou odbočovací pruhy tak, jak mají být. Jsou to drobnosti, ale někoho to může štvát. Zastávka Čejkovická. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobrý den. Dobrý den, přeji. Zdravíčko, pane šofére. Tak nevím o tom, jestli by byli lidi v Brně takhle hovorní. Příští zastávka Bořetická. Zastávka je na znamení. Nepamatuju si, kdy vlastně tady ty zastávky, ať jsou celodenně na znamení, jestli by je někdy nějaký spoj projel. Tím, že je to na tom sídlišti, tak tady furt někdo jezdí a nastupuje. Takže prakticky tady vždycky někoho zastávka berete. Bořetická. Tak, já zkusím používat poptávku. Ono je asi zbytečný otevírat všechny dveře. A, konečně někdo vystupoval. Dobře, tak jsme ho málem přiskřípli. Jsem nekoukl do zrcátka, to jsem měl. Příští zastávka Mutěnická. Zastávka je na znamení.
Jinak, jestli se nepletu, tak by tady na těch Vinohradech to mělo být rozhodně širší ty ulice, protože tady z každé strany, myslím, by mělo být ještě jeden pruh pro stání, co se týče parkování, protože tady se parkuje fakt všude možně. Zastávka Mutěnická. Tak, jak moc jsme plní, pobíráme ještě vůbec všechny? No zatím jo. Příští zastávka Pálavské náměstí. Tak, čeká nás Pálavské náměstí, kde jednu dobu byla ukončená linka 27, která jezdila jenom odsud z Vinohrad dolů na Starou osadu. Vlastně by se dal říct takový výtah, tak opět křížení. Teďka aktuálně linka 27 tak vede právě z Jírové a jezdí na Starou osadu. Zastávka Pálavské náměstí. Zdraví. A linky 25 a 26, který vlastně doteď jezdili na Novolíšeňskou, tak jsou ukončeny na Štefánikově čtvrti. Tam je taky vybudovaná teďka nově trolejová smyčka. A od tam jezdí přes Mendelovo náměstí. Linka 25 na Osovou a linka číslo 26, myslím, na Kamenný vrch. Předtím, než se ještě začal budovat Tomkáč, tak vlastně linky 25 a 26 Osový a z Kamenného vrchu jezdili až sem na Novolíšeňskou. A byly to právě tak dlouhé linky, zastávka Bzenecká, že prakticky nikdy ve špičce nejeli napřesno, protože jeli přes centrum, hlavně přes úvoz, tam to sami uvidíte, na to, že je to centrum, tak tam máte v každém směru jenom jeden pruh. Příští zastávka Prušánecká. Zastávka je na znamení. Tak, tady nevzít hlavně obrubník. Dobré. Vidíte tu fyziku toho zadního článku, jako nevypadá to tak, jako že by se choval úplně normálně. Takhle se ten článek nechová, když ten trolejbus jede, že by tak sebou už jako házel v těch zatáčkách. Takže za mě dává docela smysl, aby ta linka nebyla tak dlouhá, že by vedla vlastně z jednoho konce Brna až na druhý, jo, prostě z Osové přes centrum až sem jako do Líšně na Jírovu, protože to je hrozně dlouhý. Takže za mě dává smysl tu linku někde v půlce ukončit, ať už to bude Mendelovo náměstí, Štefánikova čtvrť, jo, aby to byly vlastně dvě linky, kde pak bude třeba nějaký garantovaný přestup. Takže nevím, jak vlastně ta linka 25 po rekonstrukci Tomkova náměstí bude vedená, jestli opravdu povede až z Jírové na Osovu. Zastávka Prušánec. Že jde v mém pruhu. Plčnovská. Zastávka je na znamení. Poslední zastávka v tarifní zóně 101. Tak, teďka následuje zastávka Vlčnovská, která je tady takhle ještě na okraji toho kopce dolů. A pak by měla následovat zastávka Akátky. Bohužel tady ji auto nevymodeloval, takže nevím, jestli se do budoucna plánuje nějak jako zrušit, ale doteď ještě furt na ní linka 27 zastavuje. Zastávka Vlčnovská. Poslední zastávka v tarifní zóně 101. Příští zastávka Údolíček. Zastávka je na znamení. Prosím pozor, zastávka leží v tarifní zóně 100. Tady jak byla ta cedule na Svitavě, tak tady se buduje část městského okruhu, ještě není dokončený. A v těchto místech, tady jak ukazuju, by měla být zastávka Akátky, která tady teda bohužel není. Tady na tou benzínkou by měla být.
Takže ta bude nejspíš asi zrušená do budoucna. A takže nás čeká zastávka u Dolíček, na který teda nikdo není. Takže tu profrčíme. Jo, tahle křižovatka je taky v reálu úplně jiná. Příští zastávka, stará osada. My teda pokračujeme na starou osadu. Takže já si tady nechám trochu místa, protože tady máme zase křížení. V realitě ale na starou osadu zajížděli jen některý spoje. Většina z nich odsutila rovnou ke kasárnám, protože jak sami uvidíte, je to hrozná zajížďka. A tady nezastavujeme. A to teďka si nemůžu vzpomenout, jak se ta zastávka jmenuje. Nevím, jestli to tam bude vidět. Svatopluková, jo. Tak na ní bychom správně, myslím, zastavovat měli, pokud jedeme přes starou osadu. Tak, tady jsou odstavený většinou Urban Veje na lince 84. Zastávka, stará osada. Dobrý ráno. Dobrý ráno. Tak, co tady? Tady by měl být docela velký pohyb cestujících. A očividně už máme tak plno, že spoustu cestujících, co by chtěli jet s náma, tak se budou muset bohužel počkat na další spoj. Naštěstí ráno to jezdí docela často. Myslím, že po nějakých 7 minutách to jezdí. Po deseti minutách to jezdí. Příští tak. Zastávka. Bohužel. Židenice, kasárna. Zastávka je na znamení. Tak, tady máme odbočku, kdybyste potom chtěli večer z nějaký zkrácený směny, která končí na starý osadě, tak tady doprava můžete jet do vozovny Husovice, zatáhnout vůz. No a tady to teda jakž takž odpovídá. Je pravda, že tu je teda odbočovací pruh dál na Gajdošovu. Tak, tady máme novou osadu. Židenickou radnici. Tady máme potom Gajdošku, základní školu. A tohle je taková zvláštní věc, tu jsem nepochopil, prostě manipulační zastávka, ale nikdy z ní snad nic neodjíždělo. Žádná náhradní doprava, prostě tady vybudovaná, ale nic jsem z ní nikdy neviděl odjíždět. To je hrozný. Tady ta křižovatka vůbec nevypadá tak, jak v reálu je. Tady máme normálně odbočovací ještě jeden pruh na Vinohrady, samostatně úplně. Tak, jedno křížení. Druhý křížení.
Ten tady stojí teda hodně šikovně. Ty panely jak zmizí, když to oddálím. No to já jsme teda hodně narvaní. Tak. A ještě ty tam přejížděj. Zastávka Židenice, kasárna. Příští zastávka Tomkovo náměstí. Tak, my se budeme držet tady v tom pravém pruhu, jinak tady ještě víc doprava, tak máte podjezd pod tímhle s tím mostem, protože tady máte světlou výšku jenom 3,3 metru a pokud byste vezli nějaký vyšší náklad, tak musíte jet tady tímhle s tím podjezdem, který má ještě tu silnici sníženou. Tak a tady jsme na hlavní, tak já asi máme blikat, když budeme tady pokračovat teda. Dál byste jeli do Bobřan, jak linka 75. A tady podjíždíme teda tu novou silnici na Svitavě a do Husovického tunelu. Tam se vlastně na chvilku připojíme, ale zase jako odpojíme, protože budeme sjíždět dolů na Tomkovo náměstí, respektive k té křižovatce, tam budeme mít zastávku. Ale tak, snad vidíš, že tady... No, konečně mu to došlo a trošku přibrzdil. Tak, nebudeme najíždět už sem, tady půjdeme zase dolů na Husovice. Tady před náma je teďka tramvajová trať linky 4, která vede z Obřan na náměstí Míru. A tam to je Husovický kostel, ale ten si myslím, že bychom odsud neviděli. Ten bychom rozhodně neviděli. Ten je podle mě dál. Tak dáme zase poptávku. Zastávka Tomkovo náměstí. Ona je vlastně pravda, že v téhle trase společně jezdí vždycky linky 25 a 26. A i když každý ten spoj jezdí po 10 minutách. Zastávka Merhautova. Tak když je vlastně proložíte, tak vám co 5 minut tady na té trase jede teda jako spoj. Takže vlastně, když vám jeden ujede, tak prakticky hnedka za ním jede další. Tak a teďka jako co? Tady si tady potřebuju nadjet. Tak, kopec k Merhautce, ten je taky docela slušný a táhlej. No k vozům 27 TR, co teďka v Brně jsou, tak taková zajímavost, je tu teďka nejpočetnější trolejbusová řada v Brně. Je tam dodáno teďka celkem 40 vozů a byly dodávány mezi lety 2022 a 2023. Přitom výroba těch trolejbusů byla ve Škodovce realizována v roce 2021.
A jezdí tady v Brně pod evidenčními čísly od čísla 3648 až do čísla 3687. Tím, že my máme 51, tak máme vlastně čtvrtý dodaný kus do Brna. A tenhle ten vůz má jako svou domovskou vozovnu Husovice, i když na chvilku byl v Komíně. Zastávka Merhautova. Tak, asi máme ještě fleka, protože lidi nabíráme. Příští zastávka Provazníkova. Tak, tady máme další křížení s tramvajovou tratí, tentokrát linka 5. Tak, úsekový dělič tady máme, takže nesmíme tady zastavit, jinak se nerozjedem. A tam je právě Štefánikova čtvrť, tam napravo je smyčka linky 5 a kousek za ní ještě nově zbudovaná trolejbusová smyčka pro linky 25-26. Tak a tady to popravdě moc neznám, to se dostáváme už teďka pomaličku na Lesnou. Zastávka Provazníkova. Zdravíčko. Dobrý den. Stávka Lesnická. Ale tam stojí auto, takže já tam budu muset tak nějak přijet. Tak nám tady nevyšla zelená. Tak ve vozi už máme 24 stupňů, docela to leze nahoru, ale nemám prostě tady absolutně jak jako vyvětrat. Zastávka Lesnická. Tak, tady by mohlo vystupovat hodně lidí, protože kousek odtud je Mendelova univerzita, nebo jedno ze jejich pracovišť. No a koukám, že za křižovatkou máme další značku úsekového děliče bez proudu, protože bude mít další tramvajovou trať, tentokrát linky číslo 9 do Čertovy Rokle. Takže, ježiš domane, co ty tady? Takže opravdu úžasný, kolik tato linka protíná tramvajových tratí po té trase. A to nás ještě dvě křížení čekají, na Pionýrské a na Konečného náměstí. Zimní stadion, ten by měl být někde tady. Nebo jestli je to přímo tato budova, nebo až ta další. Měla by to prostě někde být. Jinak co se týče těch blíkrů, tak oni tu jsou tady, ale já jsem si toho nevšiml. Ale nevidím teda, na kterou stranu mi blikají. To mě přijde teda jako blbý, to bych jako občas docela jako ocenil. Příští zastávka Pionýrská. Ten teda tady profičel. A stejně nestihl zelenou.
Tak, čeká nás zastávka Pionýrská. Budeme zase přijíždět další trať tramvajovou. Musíme přibrzdit. Tak, a tady jezdí linka číslo 6 z Králova pole. Ještě myslím, je linka 1 z Řečkovic. Zastávka Pionýrská. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No a teď nás čeká ještě jeden kopec, a to na Konečného náměstí. Zastávka Konečného náměstí. A pak nás vlastně ještě bude čekat vlastně kopec dolů na Úvoz a z Úvozu ještě na Mendlák. Takže opravdu, jak vidíte, velmi kopcovitá linka, takže tohle to si zajet v zimě se sněhem musí být fakt onerva. Tak, tady budeme míjet ulici Kounicovu, po který jezdí trolejbusy, takže tady vidíte dráty, takže ty nejsou od tramvají, ale od trolejbusů. Linek 32, 34 a 36, co jezdí z České. A tady kousek hnedka za křižovatkou, vlastně za zastávkou Konečného náměstí, budeme právě míjet poslední tramvajový křížení, co nás na téhle části linky čeká. A budeme míjet linky 3, která jezdí z Bystrce, a linku 12, která jezdí z Technologického parku. Zastávka Konečného náměstí. Zdravím. Dobrý ráno. Zastávka Čápkova. Tak já teďka přemýšlím, my jsme potkali vlastně linku číslo 8, tu jsme potkali hnedka na Novolíšeňské, pak jsme vlastně na Starý Osadě potkali linku 3 a 2, pak jsme vlastně míjeli linku 4 na Tomkově náměstí, pak jsme u Štefánikovy čtvrtě potkali vlastně linku 5, a tady na Pionýrské jsme potkali 6-1 a tady jsme potkali 12 a 3. Takže přemýšlím, kterou linku jsme reálně nepotkali. No, nepotkali jsme 7. A co ještě? Vlastně víceméně asi všechny. A 10. Ale jinak všechny. Zastávka Čápkova. Dobrý den, přeji. Příští zastávka Úvoz. Tak, a příští zastávka bude Úvoz. Takový houpák dolů a nahoru. Tady v tomhle směru máme teda pruh pro autobusy, který tady ale bohužel končí, protože z limitace šířky ulice už pak nebyl možný dál udělat, takže tady se to potom za zastávkou zhlukuje jenom do jednoho pruhu, takže když tady prostě je kolona, tak se jako trolejbus nikam neprorvete. To stejný je v opačném směru, kdy vlastně z Mendláku to máte taky jenom do půly kopce, vlastně jenom do toho stoupání, a pak se tam v půlce taky musíte připojovat do normálního pruhu. Zastávka Úvoz.
Karlovo náměstí. Konečná zastávka. Tady u téhle křižovatky na úvoze jsem několikrát viděl a se mi to i stalo, že trolejbus jel a někdo mu tady chytře vjel, přijížděli tady od obilního trhu, tak mu tady vjeli, on musel zastavit a zůstal tady viset zrovna na kolejích. Když tady jezdí čtyřka, tak ta ho docela vycinkala, ale co chudák řidič měl dělat, tak prostě lidi vystoupili, zatlačili a jelo se dál. Tak. Příští zastávka je Medlovo náměstí, kde by vlastně linka v reálu byla v půlce, ale my tam budeme končit. Tady se odpojuje linka 35 a 39 na žlutý kopec nahoru. Vidíte, ještě je další kopec nahoru, nejsme nejvíc. Tak a budeme sjíždět dolů k Mendlovu náměstí, takže tady to na kopce v Brně opravdu hodně bohaté. Tady bychom na Mendlově náměstí měli míjet původní mendlovský jako klášter, kde právě opat Mendl působil a položil ony základy genetiky a měl by tady být i nějaký jejich kostel na Nebevzetí Panny Marie nebo tak nějak. A zrovna Mendlovo náměstí asi rok, dva zpátky prošlo velkou rekonstrukcí i vedení linek a kde jaká linka zastavuje a kde jsou odstavné plochy. Takže linka 25 je vedená zde, takhle v jednom směru a pokračuje dál potom k Antroposu. Bohužel tady všichni vystupují, je to naše konečná. Zastávka Mendlovo náměstí. Konečná zastávka. Prosím, vystupte. Vyskočil nám jízdní řád, všude jsme byli OK, tady už teda 4 až 3 minutky a to jsme v půli trase v reálu. Docela slušný. A musím říct, že jsem to docela hnal. Tak, už nám tady skočil jízdní řád s 23 minutami zpoždění, to je proto, že to je jízdní řád, který vede opět zírové. No a nechci to nechávat stát tady ten trolejbus, protože tady bychom reálně zavazali, protože za chvilku by za mnou dojela linka číslo 26. Takže já to pojedu odstavit tamhle naproti, tam parkuje totiž linka 35, která tady na Mendlově náměstí má konečnou, otáčí se a jede zpátky na žlutý kopec a pak dál na Barvičovu, takže já to tam odstavím taky. Tak, odsud nic nejede, dobrý. Tak, ještě tady máme starobrněnský pivovar, tady na Mendlově náměstí, takže když tady jede někdy brzo ráno kolem 7. 6. a oni zrovna vaří pivo, že dovezou nějaký ten slad, tak to tady velmi zajímavě voní. Ale než dojedeme na tu odstavnou plochu, tak pro vás mám to speciální překvapení, který si pro vás chystám tady celou dobu. A to je speciální hlášení, který namluvil Tomáš Peterka pro děcka v Hantecu. Tak si ho schválně poslechněte. Děcka, prázdniny se opaly. Určo vám to zase v šulně půjde špicově. Jo a je jasné vál, že do bohody pohrnete šmirglem, basem nebo trajfem. Tak, tady jedem kolem brněnského výstaviště, tady je hlavní vstup s takovou velkou bránou. Tady někde by měl být schovaný malý zámeček, myslím, že zámeček Mitrovských, nebo tak nějak se to jmenuje. Tady mezi tím sídlištěm, což je takový dost paradox. Tady kdysi asi žila nějaká honosná šlechta, že si tady postavili zámeček a teďka to doslova zmizelo mezi sídlištěm. Tak, my jsme tady, tak to tady hezky odstavíme.
Sice stojíme trošku mimo troleje, ale to už vem čert. Já doufám, že se video líbilo, doufám, že i to hlášení na konci, to speciální s Huntedcem, že vás pobavilo. Pokud byste chtěli, skočte do popisku videa, najdete ke stažení beta verzi tohoto z toho trolejbusu, najdete tam ke stažení i mapu líšeň a taky repaint ode mě na tenhle ten trolejbus. Doufám, že se video líbilo, rozhodně dejte palec nahoru a napište do komentářů, co vás na tomhle tom videjku nejvíce zaujalo a obecně, jestli byste se někdy v Brně projeli trolejbusem. Napište mi to do komentáře, moc rád si všechny přečtu a nezapomeňte odebírat se zvonkem, aby jsme se viděli i u dalšího videa. A do té doby zatím, mějte se!